podívat, já zkusím něco málo komentovat. Start se nehodnotí, u této disciplíny se start nehodnotí, začíná se čtvercem s půlvykruty směrem nahoru a dolů. Jsou v tom. Tak, takže to byl ten čtverec, následuje cylindr se čtvrtvykrutem nahoru, s půlvykrutem nahoře a s půlvykrutem dolů. Tak, čtvrtvykrutem dolů. Následují střídavé výkruty. Souvrat s půlvykrutem, se čtvrtvykrutem. Vodorovna osma z výkruty. Následuje, nevím, jestli to je zvrat nebo překrut, nebo jak to je nazváno, smyčka je to nazváno, tak, smyčka. Přemet s čtvrtvykrutem a čtvrtvykrutem zpět nahoře. Na konci existuje, to je část čtverce se čtyřbodovým vykrutem. 1,5 vykrutu ve visu. Tam je část čtverce se půlvykrutem a dolů 2 šikmé čtvrtvykruty. Tady končí sestava, neboduje se start a přistání u této sestavy, jestli to říkám správně. Takže to je pro bodovače. V tento okamžik pilot už může sednout jak chce, tady teď to už se nehodnotí.